Ježíš tedy přišel 6 dní před Velikou nocí do Betánie, kde byl Lazar, ten, který zemřel a kterého vzkřísil z mrtvých. Tam mu připravili večeři a Marta je obsluhovala a Lazar byl jedním z těch, kdo s ním stoloval. Marie tehdy vzala libru velmi drahého oleje z pravého nardu, pomazala Ježíšovi nohy a otřela je svými vlasy. A dům byl naplněn vůní toho oleje. Jeden z jeho učedníků, Judáš, syn Šimona Iškariotského, který ho měl zradit, tedy řekl, proč nebyl tento olej prodán za 300 denárů a nedalo se chudým? To však řekl ne proto, že měl starost o chudé, ale že byl zloděj a měl na starosti pokladnu a bral z toho, co se do ní dávalo. Ježíš tedy řekl, nech ji, zachovala to pro den mého pohřbu. Chudé přece máte u sebe vždycky, ale mne vždycky mít nebudete. Tehdy se veliké množství Židů dozvědělo, že je tam a přišli. Nejen kvůli Ježíši, ale také, aby viděli Lazara, kterého vzkřísil z mrtvých. A tak se velekněží rozhodli zabít i Lazara. Neboť mnozí z Židů kvůli němu odcházeli a uvěřili v Ježíše. Když na zítří veliký zástup lidí, který přišel na svátek, uslyšel, že Ježíš přichází do Jeruzaléma, vzali palmové větve, vyšli mu vstříc a volali Hosana, požehnaný, který přichází v Pánově jménu, král Izraele. A když Ježíš nalezl oslátko, sedl na ně, jak je napsáno, neboj se, dcero Sionská, hle, tvůj král přichází, sedě na oslátku. Jeho učedníci tomu však nejprve neporozuměli, ale když byl Ježíš oslaven, tehdy si vzpomněli, že to o něm bylo napsáno a že mu to učinili. Zástup, který byl s ním, pak vydával svědectví, že zavolal Lazara z hrobu a vzkřísil ho z mrtvých. Proto mu také vyšel zástup naproti, neboť slyšeli, že učinil ten zázrak. Farizeové si tedy mezi sebou řekli, vidíte, nic nezmůžete, hleďte, celý svět odešel za ním. A někteří z těch, kteří se přišli o tom svátku poklonit Bohu, byli Řekové. Ti tedy přistoupili k Filipovi, který byl z galilejské Betsaidy a prosili ho, pane, chceme vidět Ježíše. Filip šel a řekl to Ondřejovi a Ondřej s Filipem to řekli Ježíši. Ježíš jim řekl, přišla hodina, aby syn člověka byl oslaven. Amen, amen, říkám vám, jestliže zrno pšenice nepadne do země a nezemře, zůstane samo. Zemřeli však, přinese mnoho úrody. Kdo má rád svou duši, ten ji ztratí, a kdo nenávidí svou duši v tomto světě, uchrání ji k věčnému životu. Slouží-li mi někdo, ať mě následuje, a tam, kde jsem já, bude i můj služebník. Kdo mi slouží, toho Otec poctí. Má duše je teď zarmoucená, a co mám říci, Otče, vysvoboď mě z této hodiny, vždyť proto jsem přišel k této hodině. Otče, oslav své jméno. Tehdy se z nebe ozval hlas. Oslavil jsem a ještě oslavím. A zástup, který tam stál a slyšel to, říkal, zahřmělo. Jiní říkali, mluvil k němu anděl. Ježíš na to řekl, ten hlas nepřišel kvůli mně, ale kvůli vám. Nyní je soud nad tímto světem. Nyní bude vládce tohoto světa vyvržen ven. A já, až budu vyvýšen ze země, potáhnu všechny k sobě. A to řekl, aby naznačil, jakou smrtí má zemřít. Zástup mu odpověděl, my jsme slyšeli ze zákona, že Kristus zůstává na věky. Jak to tedy, že říkáš, syn člověka musí být vyvýšen? Kdo je ten syn člověka? Ježíš jim tedy řekl, ještě krátký čas je světlo s vámi. Choďte, dokud máte světlo. Ať vás nezachvátí tma, kdo chodí ve tmě, neví, kam jde. Dokud máte světlo, věřte ve světlo, abyste byli syny světla. Když to Ježíš pověděl, odešel a skryl se před nimi. A ačkoliv před nimi učinil tolik zázraků, přece v něho neuvěřili, aby se naplnilo slovo, které řekl prorok Izajáš. Pane, kdo uvěřil našemu kázání a komu je zjevena Pánova paže, proto nemohli věřit. Neboť Izajáš ještě řekl,
oslepil jejich oči a zatvrdil jejich srdce, aby očima neuviděli a srdcem nepochopili a neobrátili se, abych je neuzdravil. To řekl Izajáš, když spatřil jeho slávu a mluvil o něm. Přesto však v něho uvěřili i mnozí z vůdců, ale kvůli farizeům ho nevyznávali, aby nebyli vyloučeni ze synagogy. Milovali totiž lidskou slávu víc než slávu Boží. Tehdy Ježíš zvolal, kdo věří ve mne, věří ne ve mne, ale v toho, který mě poslal, a kdo vidí mne, vidí toho, který mě poslal. Já, světlo, jsem přišel na svět, aby nikdo, kdo ve mně věří, nezůstal ve tmě. A jestliže někdo slyší má slova a nevěří, já ho nesoudím. Nepřišel jsem totiž, abych svět soudil, ale abych svět spasil. Kdo mě odmítá a nepřijímá moje slova, ten má, kdo by ho soudil. Slovo, které jsem mluvil, toho bude soudit v poslední den. Nemluvil jsem totiž sám od sebe, ale Otec, který mě poslal, on mi dal přikázání, co mám říkat a co mluvit. A vím, že jeho přikázání je věčný život. Proto, co mluvím, mluvím tak, jak mi řekl Otec. Před svátkem Veliké noci pak Ježíš věděl, že přišla jeho hodina, aby z tohoto světa odešel k Otci. Miloval své, kteří byli ve světě, a miloval je až do konce. A když večeřeli, ďábel již vložil do srdce Jidáše, syna Šimona Iškariotského, aby ho zradil. Ježíš vědom si toho, že mu Otec dal všechno do rukou a že od Boha vyšel a k Bohu odchází, vstal od večeře, odložil plášť, vzal zástěru a přepásal se. Potom nalil do umývadla vodu a začal učedníkům umývat nohy a utírat je zástěrou, kterou byl přepásán. Přišel k Šimonu Petrovi a ten mu řekl, pane, ty mi chceš mít nohy? Ježíš mu odpověděl, ty teď nechápeš, co dělám, ale potom porozumíš. Petr mu řekl, nikdy mi nebudeš mít nohy. Ježíš mu odpověděl, jestliže tě neumíjí, nemáš se mnou podíl. Šimon Petr mu řekl, pane, pak nejen mé nohy, ale i ruce a hlavu. Ježíš mu řekl, kdo je vykoupán, potřebuje umýt jen nohy, neboť je celý čistý. I vy jste čistí, ale ne všichni. Věděl totiž o svém zrádci, proto řekl, ne všichni jste čistí. Když jim umyl nohy, vzal si plášť, posadil se opět za stůl a řekl jim, rozumíte, co jsem vám učinil? Vy mě nazýváte mistrem a pánem a říkáte to dobře, neboť jím jsem. Jestliže jsem tedy já, pán a mistr, umyl nohy vám, i vy máte mít nohy jeden druhému. Dal jsem vám příklad, abyste i vy činili, co jsem já učinil vám. Amen, amen, pravím vám, služebník není větší než jeho pán a posel není větší než ten, kdo ho poslal. Víte-li tyto věci, jste požehnaní, budete-li je činit. Nemluvím o vás všech, já vím, které jsem vyvolil, ale aby se naplnilo písmo, ten, který jí se mnou chléb, zvedl proti mě svou patu. Říkám vám to již teď, dříve než se to stane, abyste až se to stane uvěřili, že já jsem. Amen, amen, pravím vám, kdo přijímá toho, koho já pošlu, mne přijímá. A kdo mne přijímá, přijímá toho, který mě poslal. Když to Ježíš řekl, v duchu byl rozrušen a vydal svědectví. Amen, amen, pravím vám, jeden z vás mě zradí.
Učedníci se ohlíželi jeden po druhém, bezradní nad tím, o kom to mluví. Jeden z Ježíšových učedníků, ten, kterého Ježíš miloval, spočíval u stolu v Ježíšově náručí. Tomu tedy dal Šimon Petr znamení, aby se zeptal, kdo je ten, o kom mluví. On se naklonil k Ježíši a zeptal se, pane, kdo to je? Ježíš odpověděl, je to ten, komu namočím a podám sousto. A když sousto namočil, podal je Jidášovi, synu Šimona Iškariotského. A tehdy po tom soustu vstoupil do něho Satan. Ježíš mu řekl, co činíš, učiň rychle. Nikdo ze stolujících však neporozuměl, proč mu to řekl. Někteří se domnívali, poněvadž Jidáš měl na starosti pokladnu, že mu Ježíš řekl, nakup, co potřebujeme na svátek, nebo aby dal něco chudým. Jidáš si tedy vzal to sousto a hned vyšel ven. Byla noc. A když odešel, Ježíš řekl, teď je syn člověka oslaven a Bůh je oslaven v něm. A poněvadž je Bůh oslaven v něm, oslaví ho i Bůh sám sobě a oslaví ho hned. Synáčkové, ještě krátký čas jsem s vámi. Budete mě hledat, ale jako jsem řekl Židům, tak teď říkám i vám. Kam já jdu, tam vy nemůžete přijít. Dávám vám nové přikázání, abyste se milovali navzájem. Jako já miluji vás, abyste i vy milovali jeden druhého. Podle toho všichni poznají, že jste moji učedníci, když budete mít lásku jedni k druhým. Šimon Petr mu řekl, pane, kam jdeš? Ježíš mu odpověděl, kam já jdu? Tam teď nemůžeš jít za mnou, ale budeš mě následovat později. Petr mu řekl, pane, proč za tebou nemohu jít teď? Svůj život za tebe položím. Ježíš mu odpověděl, svůj život za mě položíš? Amen, amen, pravím tobě. Než kohout zakokrhá, třikrát mě zapřeš.